Překrásný, nádherný den, vážení přátelé, já vás co nejsrdečněji zdravím tady z Malagy, z východního pobřeží Španělska, kam jsem včera dorazil z Maroka, a v tuhle chvíli bych se s váma rád podělil o něco, co mám zkrátka na srdci. Všichni to děláme, všichni tím žijeme, nicméně nikdo v tom dlouho nevydrží. Co to je? Je to takzvané krabičkování. Co je to krabičkování? Krabičkování je takzvané uzavírání se do různých názorových programů, podle kterých následně i žijeme. Já jsem po dlouhý léta, téměř celý život, jsem žil v těchto svých krabičkách. A ať už to bylo životní styl, kdy jsem téměř přes rok žil na živý stravě, a to převážně kvůli vlastnímu vzdělání, jsem se v této oblasti vzdělal a věřil jsem, že je to dobrý a tak dále. Tím samozřejmě nespochybnuju, jestli to dobrý je nic nebo není, ale pokud člověk zkrátka žije podle názorového systému, uvěří tomu a zkrátka nepocítí to, co mu to říká v jeho srdci, pak ubližuje zkrátka jenom sám sobě. Přes půl roku jsem podnikal ve finančním poradenství, což byla forma podnikání, kterou jsem si já ze srdce nezvolil, ale zkrátka jsem žil životy lidí kolem sebe. A to je, co dělá téměř dneska každý z nás. Lidi žijou zkrátka podle krabiček druhých lidí a pak se do nich uzavírají a diví se, že nejsou schopni žít lepší, kvalitnější, radostnější život. A já bych vás skrze tohle video co nejsrdečněji vyzval k tomu, abyste se zaměřili, do jakých krabiček se zkrátka uzavíráte vy a jak se v tom cítíte, protože jakmile najdete z těchto krabiček cestu ven, jakmile opravdu se spojíte s tím srdcem a přestanete se do těchto názorových systémů, systémových názorů uzavírat, pak jste schopni vidět, co vám zkrátka ten život ukazuje, jaký možnosti se vám naskýtají v tom životě, a zkrátka uvidíte, jak ten život je naplněný radostí a jak je bohatý. A vy si můžete zkrátka volit, co opravdu chcete, protože nemusíte se uzavírat do těch krabiček. A možná někdo z vás máte zkušenost, že jste se snažili o novoroční dietu, nicméně vydrželi jste v tom pár dnů, nebo jste dokonce ani nezačali. A nebo děláte něco, co vám bylo řečeno, že byste měli dělat, že je to správný. Taková typická věc, najít si přítelkyni, přítele a v takovéhle krabičce potom zůstat po celý život. Nicméně to je důvod, proč je 95% populace nešťastných a neustále si stěžuje na život, který žijou. Protože jsme naučeni žít v krabičkovém nastavení. A já bych vás teď vyzval k tomu doslova think out of the box, což znamená myslete z vnějšku té krabičky, podívejte se na tu věc svým vlastním srdcem, jak vy to cítíte. A pak uvidíte, jestli v tom chcete zůstat, nebo nechcete v tom zůstat. Takže to je, co jsem vám chtěl sdílet, možná někdo z vás na to budete oponovat věcí jako nějaká sebedisciplína a tyhle věci. Ano, sebedisciplína je skvělý nástroj k tomu zůstat na cestě vlastního srdce. Nicméně pokud něco tlačíme proti sobě a do toho zapojíme disciplínu, pak se disciplína jako taková stává vražným nástrojem, protože nás to postupně pomalu a jistě zabíjí. Takže zaměřte se na tohle, zaměřte se na to, v jakých krabičkách se vy nacházíte. Jestli je to krabička životního stylu, jestli je to krabička vašeho podnikání, jestli je to krabička ve vašich vztazích. A tak dále, prostě think out of the box, mějte se krásně, já vás zdravím tady z Malagy, z východního pobřeží a já si jdu užívat svůj život dál naplno a rád bych to doporučil i každému z vás, protože život je kouzelný, život out of the box je naplněný radostí, láskou, hojností a zkrátka stojí za to žít. Mějte se na viděnou, čau.